Ahoj, zdravíme. Zase po krátké době jedeme v tom spolu z našeho pojízdného studia Škoda Kodiaq a dneska tady máme člověka Igora, který si s covidem prožil opravdu velký peklo, takže nezapomeňte, buďte s námi. Ahoj Igore. Čau, ahoj. Čau, čau. Igor Barva, člověk, kterýho jsem poznal asi před 14 dny, je to tak, zhruba asi tak. Volala nám Kristýna ze Spinálky v Motole a říkala, že ten člověk je neuvěřitelný, strašně na sobě maká a jeho příběh je fakticky neuvěřitelný. Neskutečně bojuje a nemohli byste mu nějak pomoct. My se samozřejmě snažíme pomáhat lidem a i proto dneska jsme tě vzali do auta, abys nám o tom svým příběhu něco řekl, protože já když jsem ten příběh poslouchal o tebe, jak jsme si povídali chvíli a jak jsem ho potom čet, co si nám napsal, tak jsme říkali s Tomášem, to není možný na někoho, když to sedne, tak opravdu pořádně. No já nevím, jestli si to můžu dovolit říct takhle do éteru, ale já teda jako všude říkám, že když se něco sere, tak sérii. A naše sérka jako je poměrně slušná, no, takže já nevím, ono je to teda spíš příběh jako hodně mojí ženy než můj. Což jako je škoda, že tady s náma nemůže sedět, ale prostě to nevyšlo. Prostě je to o tom, že se od roku 2018 pere s rakovinou kůže a postupně nám to začalo pohlcovat prostě ten život, ať už rodinej nebo i profesní. A když to vezmu jako hodně hopem, tak ona se snažila i s touhle nemocí prostě pracovat a dělala onliney a furt ještě jako fungovala úplně normálně. Bohužel ty léčby, které jsme dostávali a dostávali jsme jako co se dalo, tak prostě nezabírej. Prostě nezabírej, máme smůlu. Jo. A stále jako hledáme další, k tomu se dostanu. Nicméně prostě takovej zlom byl právě pěkně hezky v červnu minulý rok, kdy jsme na jednom po jednom CTčku nebo respektive magnetce dostali jako i hned befel, ať přijedem. A měla prostě komplikaci neurologickou takovou, že vlastně ty doktoři to teda neřekli takhle, ale abych to řekl na placato, tak když jsem se ptal, jako co budem dělat s rakovinou, tak mi řekli, jako o to se nestarejte, na to nebude mít čas umřít. Protože prostě ta neurologická komplikace byla velmi vážná, tam se na ní chodili koukat, že vůbec netušili, jak došla po svých. Že měla prostě zaseženou míchu, páteř a v tu chvíli se na Vinohradech rozjela prostě jedna epizoda ze seriálu Dr. House, kdy prostě zjišťovali, co to bylo, protože nikdo nevěděl. No a od té doby jakože nás to spolklo úplně a samozřejmě teda žena je jako, já jsem prdbojovník, jako ona je bojovnice. Tak se z toho prostě nějak dostala, to bych tady o tom mohl vyprávět strašně dlouho. No ale samozřejmě tím, že se dostala z tohohle, tak jako vrak vycítil jako, další šanci, jasně. Ale vrátil se znova. Jo, jo. A do toho já už jsem byl prostě úplně na prášky. Já to říkám jenom tahle, z tohoto dlouhého úvodu, protože až se dostanu k tomu svýmu trablu, tak jako já chci říct, že prostě jako já si myslím, že jako největší kámoš toho covidu je stres. Takže my jsme prostě už byli potom odkázáni na paliativní péči, takže člověk skončil jako já na práškách už, žena jako furt bojuje, tak jsem udělal sbírku, na tu sbírku nám prostě došly nějaký peníze, takže jsme schopni si platit léčbu sami. A ještě když to vypadalo všechno jakoby dobře nadějně, tak jsem se ještě přihlásil na jirskou 50 pěkně, kterou teda samozřejmě nešlo letos absolvovat úplně normálně. Já jsem teda jako nikdy jako neběhal v závodě nebo něco takového, já jsem si to chtěl ujít. Jo. Protože kamarádi to běhají, já si říkám, tak když oni to můžou běhnout, já to můžu ujít. Že. Trasa je to pěkná, to znám, takže jako jsem věděl, do čeho lezu. No a tak to došlo prostě tak, že v tom únoru jsem si teda s dětma udělal 10 tady v Berouně.
pak jsem si to teda jako fakt jako to někdy 20. února jako opravdu ušel z nějakých 8 hodin nebo něco, to bylo úplně vyflusli, protože to bylo totálně bez tréninku, bez ničeho. No a týden na to na mě sedl covid. A ten sedl nejdřív jako normálně, že jako kašlíček, rýmička, jako klasika, co znají asi všichni, kteří si tím prošli. Druhý týden to začalo jít trochu do plic, tak to jsme s doktorkou rozehnali isoprinozinem a najednou na konci druhého týdne mě začaly prostě strašně brnět nohy a odešel mi močák. Takže nejdřív cévka, to jsem si zahrál jako na Tycho Brahe Brahel. To jsem netušil, co všechno se tam vejde jako. Protože to byl tady jako úžasný pocit, celou noc jako nespat, protože potřebujete na záchod, nejste schopni se dostat ani kapku a do toho máte ohromnou žízeň, jo, a nespíte. Tak to bylo jako antré, ale to jsem ještě z té nemocnice odešel po svých, to bylo v pátek, ale v neděli už jsem nebyl schopen se ani hnout, dojela pro mě rychlá. Odvezli mě do nemocnice tady do Hořovic, kde mě začali léčit. Z začátku to vypadalo, že jako za 14 dní vyběhnu pryč, dali mi prostě nějaké vysoké dávky kortikoidů a to brnění z těch nohou, nebo to, jak jsem je nemohl ovládat už, tak jako slezlo, řekněme, ze stehen jako někam ke kotníkům, jenže ty kortikoidy se nesmí dávat nějak moc dlouho, protože pak by udělali jako víc škody než užitku. No a jakmile ta kůra skončila po 5 dnech, tak se to prostě vrátilo a od té doby ani ně. Takže prostě takovou tu hranici toho čití, nebo jak tomu říkají, tak mám někde jako kolem pupku. Trup mi jako jakž takž prostě funguje, nohy mi fungují tak jako prostě zbytkově, jakože jako jo, pohnu si palečkem na noze, to je tak jako všechno. Takže jsem z neurologie přešel na spinální jednotku, kde je to teda jako super, všechny tam zdravím. Protože mi to tam přijde, že to není ani tak jako nemocniční prostředí, mi to přijde jako spíš jako intenzivní jako tréninkový středisko, což je paráda. No a snažím se to nějak jako rozhejbat, ale ty šance jsou prostě jako blbý. Takže jako nevíš, protože nikdo ti jako neřekl, jaká je prognóza, nikdo nic neví, protože to je s covidem spojení, jak je vlastně nevědí, co se bude přesně dít. Tak, jako já si to tak jako spojuju, já dělám jakoby z IT, z bezpečnosti a tam vždycky, když přijde nějaký nový virus, jako ten softwarový, tak se tomu říká zero day attack. Prostě ten první den neví nikdo vůbec nic. A všichni se snaží jako najít, jak to zjistit, jak to eliminovat. A všichni z toho mají hlavu v pejru, ale de facto můžete být školený zleva zprava, docent nebo počítačový mák, víte prd. A já prostě teď to nemyslím nějak zle, ale prostě ty doktoři jsou podle mě v úplně stejné situaci. Že prostě dokud se nenazbírají ty případy a nebudou mít šanci to analyzovat, tak se prostě zkouší, co se dá. A já jsem za to jako vděčný, že to zkoušej. Nicméně je to prostě jako metoda pokus omyl, že jo. Jako zkoušeli se mnou všelijaký brikule, myslím si, že jsme tak jako na hraně toho, co prostě jako dnešní medicína dokáže poskytnout, ale jestli to zabere nebo ne, to prostě nikdo nedokáže říct. No. A spíš teda jako tím, že to jde pomalu, tak už jsme se o tom jako bavili s lidma jako nejpovolenějšíma, že na té spinálce a že s panem primářem Křížem a že tamto docent tam to určitě konzultovali s panem Kolářem, že jako se to blíží mému celoživotnímu heslu, že největší zklamání je z nenaplnění přehnaných očekávání. Tak se snažím krotit a pomalu si zvykám prostě na kolečka. No. No, já myslím, že máš dobře našlápnuto, protože směřovat se s tím je ještě předčasný a člověk může věřit, že to jako dopadne. Ale ty jsi říkal něco o tom, že když jsme se o tom bavili poprvé, že vlastně manželka samozřejmě obrovský bojovník, to chraň Bůh, to je prostě úžasný, ona si prošla strašnýma věcma, porazila teda ten neurologický problém, což je skvělý, a vrátila se jí, nebo nabrala dech a bum, rakovina znova. A já vím, že vy jste vlastně šli, chtěli jít spolu na očkování proti covidu. Že jo? Právě kvůli manželce si říkal, že chceš, aby ona byla víc chráněná. Že jo? To bylo peklo, jo? Protože samozřejmě jako já chápu, že to musí mít nějaký řád. A ona je navíc jako učitelka, jo? Takže jsme de facto ukeceli, i když vlastně jako, že jo, je furt ve stavu, ale prostě ukeceli jsme, aby mohla jít od toho 1. března.
Já jsem ještě fakt jako v pátek, když jsme teda dostali od školy ten glejt, nějaký to číslo, že teda se může očkovat, tak jsme i hned prostě jako tady v Berouně se zapsali a byli jsme objednaný na 2. března. Nebo na, pardon, na 3. března. No ale předtím, v sobotu 27. nám jako celý rodině bylo blbě. No. A takže jsme šli 2. na testy a celá rodinka pozitivní. Takže jo, vlastně děti rýmička, žena v tom stavu, v jakým je, jako taková jako těžší rýmička, ale furt rýmička. No a prostě na mě si to sedlo. No. A jako ty jsi teda měl ty problémy jako nejdřív z začátku taky jako kašel, dýma, takový nic jako extrémního. Nic, to i ten první týden v nemocnici, já jsem ještě furt byl na chodítku, říkal jsem si, jo, tak to prostě rozeženou. Jo. A nabízeli mi tady rehabilitační nemocnici v Berouně. Já jsem říkal, ne, já potřebuji být doma, co nejdřív doma. Pak mi jako sama žena říkala, hele, já tě tady jako nefunkčního nepotřebuju, tak si běž na 14 dní na rehabilitaci. To, že ti řekla? To musí být, ale žena. To musí být žena. No, takže to jako vypadalo jako v pohodě, no, ale prostě po té léčbě, jak se to začalo vracet, tak člověk začal jako mít schýzu, protože to lezlo vejš a vejš. Jo, bylo to vejš, než to bylo, teď mi začaly brnět ruce do toho, jak jsem říkal, no tyjo, jestli mi odejdou ruce, tak jako že do té doby já se živím hlavou a rukama, že jo, furt mlátím do klávesnice, tak jsem si říkal, no dobře, no tak jako tak člověk furt může nějak fungovat, ale prostě s těma rukama prostě jsem jako začal fachy tak schýzu, že jo, pak mě převelili do Motola, teď samozřejmě k tomu převelení došlo v pátek, prostě se to tak jako sešlo, takže ten víkend, kdy vlastně že v tom Motole jako je to takový udržovací, jako v každé nemocnici přes víkend, prostě se nic moc jako neděje, což je jako normální, taky lidi si potřebují odfrchnout, chraň pánbů, tak jako ten víkend, jako to jsem měl jako slušný šláč mozku jako v hlavě. No. A vlastně to bylo v době, kdy vlastně tam nikoho nepustili, že jo? Ty jsi tam byl zavřený v podstatě, tam no, jsi tam nikdo moc nesměl, no, že jo? Takže ale to hlavně to bylo ještě v době, kdy jsme prostě bojovali a já jsem zrovna vyřizoval pro ženu nějakou experimentální léčbu v zahraničí. A prostě jsem najednou nemohl nic, ale prominutím do prdele vůbec nic. A to bylo prostě jako těžký, no. To bylo těžký. Hele, řešil jsi někdy to, že bys říkal, proč se stalo tohleto nám, jako protože když já si to vezmu z nějakého hlediska, prostě když to člověk vidí zvenku, tak na vás to neštěstí, nebo jak bych to řekl, sedlo prostě úplně ze všech stran, jo? A no jako slušně, no. Stát to jako psychicky musí být strašně silný, protože když bys si zrekapituloval, v jakým jste stavu teď, tak ty jsi musel odejít z práce, že jo, nebo přenechat firmu. Jasně, no, tak to je v zásadě jako na nule, že jo, teďko, no. Platíš obrovský peníze za léčbu, nebo platíte peníze za léčbu manželky. To teda, no. Ty sám si skončil na vozejku, děti prostě potřebují taky nějakou vaši interakci, kterou teď třeba nedostávají, protože jde takový míř jako by normálně, když teď bojujete v takovým smě, takže ten jaký je vlastně shrnutí celého tohohle toho stavu, v kterém se teďka nacházíte jako rodina? No, jako tak pro mě jako nějak si jako lámat hlavu a breče nad tím, že jako nejspíš skončím na vozejku s tím benchmarkem, jako s čím se můžu porovnat doma, je jako marný, jo. To prostě vidíš ty manželce takový jako prostě to je takový držák, že jako já si jako nemůžu stěžovat, jako na co, jo. Přesně tak, to bych byl jako úplně jako za máčku. Takže paradoxně mě teda nejdřív ty doktoři zrazovali a furt mi brali jako ať si odpočinu a ať prostě furt tam neťukám do klávesnice a to, ale pak přišla jako psycholožka a řekla, no tak já tomu rozumím, vy to máte prostě to, že zařizujete tu léčbu, tak vy to máte jako kompenzační mechanismus, vy prostě to tlačíte tímhle a tím jako vytěsňujete z palice ten váš stav, což jako není úplně dobře, ale rozumím tomu, proč to děláte. No. Takže jako to pomáhalo, bohužel to zatím nevyšlo a zatím teda jsme jako samopláci na léčbě a tady bych chtěl teda strašně poděkovat všem lidem, kteří jako i v této jako těžké době prostě jako nám poslali jako strašně moc lidí, poslalo prostě co mohli, jo. To, a člověk jako zná ty lidi a ví, že jako sami toho moc nemají a prostě najednou jako prostě od nich začali chodit peníze, což
Což jako kolikrát mi bylo až stydno, protože když jako člověk potom jezdí po tom motole a vidí jako celé ty onkologické děti nebo něco, tak si říká do prdele, jako má to jít mně, nemá to jít jim. No, že to je prostě takový, jako i teď, jako když o tom mluvím, tak se jenom někdo. A to posílají teda na léčbu ty manželky. To posílají na léčbu manželky, no. Že v tvý léčbě, předpokládám, že neví, vlastně se neví, co tam se, jako co není dělat. Moc co, no. A ví se nějaká příčina toho, nebo jako... No je to, jako i teď, já to teda budu asi interpretovat velice volně, takže se omlouvám, pokud to jako nějak skoním. Ale v zásadě jediná jakoby souvislost je teda ten post-covid, že nejspíš udělal nějakou autoimunitní reakci, která zapříčinila zánět míchy. No a ten zánět míchy to prostě tam sežral a udělal tam prostě nějakou neplechu. Zánět je pryč, ale samozřejmě jako po tom bombardování ta mícha zůstala jako velmi jako poškozená a teď vlastně se ani jako nedá zjistit, jak moc. Takže proto ani ty doktoři jako nechtějí říkat nějaký finální rozhodnutí. Nicméně ta rehabilitace postupuje tak pomalu, že očekávat jako to, že člověk bude jako znova běhat, je řekněme, alespoň z hlediska pravděpodobnosti jako neopatrné. Vlastně nepravděpodobný. No, tak... jaký ty jsi měl názor na covid předtím, když no, se dostalo tohleto a napadlo by tě? Tak takhle, já mám názor furt stejný, jako prostě, jako ano, prostě v 90% to skončí rýmičkou, ale těch 10% nebo 5% nebo 3% to je šumák, tak jako, tak s těma lidma si teda pohraje. Že mně přijde, že je to taková jako opravdu mrcha adaptabilní, která si místo. Prostě najde slabý místo a zažere se do něj a to teda takže jako fenomenálně. No a je to jak jsi říkal, ten organismus se oslabený nějakým stresem nebo něčím podobným a v té chvíli je samozřejmě, jak je oslabený, tak on to místo si najde velmi rychle. Že? A tam tak, si hucne no. A tam je mu dobře a tak to funguje ze vším a vždycky. Je to tak, no. Takže my jsme očkováni. A očkujeme se, protože si myslíme, že to je správný směr, a nejenom proto, že my jsme chráněni, ale myslím si, že do budoucna, nevím, jaký má to máš názor ty, a ty mám určitě řekneš, do budoucna bychom mohli zapříčinit právě to, že nebude se tvořit tolik mutací a dalších věcí, protože jakmile to neuděláme včas, tak se nám to může stát, že nakonec ani ty očkovací látky nebudou. Já jsem měl učili takový rozhovor právě s kolegou, co tam se mnou ležel, že prostě někdo jeho známý nebo příbuzný, já teďko nevím, že vlastně po covidu mu odešla ruka na týden nebo na 14 dní. A jak je to prostě, jako jak je to možný a že prostě Bůh ví, co to dělá, to očkování. No tak jako jediný, co jsem mu na to řekl, jsem se podíval do oči a řekl, tak mu věřit, že si to s ním vyměním. Pojďme si to prohodit. Dobře, je to nový, člověk neví, co to udělá třeba do budoucna, ale jako já si myslím, že teda jako jsou to jako čarodějové farmaceuti, že vůbec něco jako do toho roka vymysleli. A jako no tak jestli chcete jít do rizika, tak pojďte no. Jako. A myslím, že ty jsi docela zajímavý, nebo jasně daný pojďte, příklad, jo. Co to je kovec důležitý? Já jako, ano, já si prostě fakt myslím, že v 90% je to rýmička, ale prostě těch 10%, které jsou zranitelné. A ten stresík si myslím, že v tom je jako opravdu hraje velkou roli. Hmm. A nebo prostě jako, že prostě jakmile člověk zranitelný, no tak jako v tu chvíli jako si na něm fakt jako zgustne. A je to prostě takový, ještě pro mě, že tě přerušuju, že jako to není jako jenom jedna věc, ale třeba co jsem tam teďkon byl na té spinálce a ty neurologové furt se mnou snaží pracovat, tak tam jsou případy jako snad ještě horší, že prostě někomu to i přes tu léčbu postupuje dál, mně se to jako zastavilo. A to je jo. Taky po covidu, takže to není obecně. To není to obecně. Že prostě já jsem byl jako taková raritka, že jsem tam byl snad jako druhý nebo třetí člověk s těma nohama a teď už jich tam mají prostě víc. A vlastně jako já ještě z nich jako vypadám jako nejlíp. No, to jsem ti chtěl říct, vypadáš dobře. Děkuju. No. To je takový jako ano, jsi špadej, střední věk a vypadáš dobře. Ano, vypadáš dobře. Ale jako bych chtěl navázat na to, že vlastně vypadáš dobře po psychické stránce, nevím tak. Do jaké míry. To je teďka, že jste s náma. No ne, tak ještě prostě seš tak jako vycepovaný, už vlastně odtěžený, že už si vlastně to nepřipouštíš, nebo se člověk projde nějakým
tak pytlem to, a pak z toho vypadne to, že si řekne nakonec, no tak ono no prostě tak nemá cenu. Jak jsem mluvil o tom víkendu, když mě převezli a jako nic se nedělalo, pak jako teda samozřejmě to začalo lítat to pondělí, jo, to jako chraň pábu, já nechci říct, že ty doktoři nic nedělali, ale ten víkend prostě jsem to musel vydržet, tak to bylo prostě peklíčko, no, tak jsem měl takovej jako monotónní koncert, asi od 2 od rána do 5, mi prostě jela hlavou Zagorka s klukama, že jo, Hloškem, Gottwaldem, Můj čas, že z té sanitky, taková ta strašně tklivá píseň, no a když vám to jede v hodině, jako když vám to jede v hlavě 3 hodiny, tak už toho máte jako fakt plný zuby, no. Takže člověk si jako samozřejmě jako pobrečně mu něco, a dál, jako co? No, tak prostě život je boj a kdo umře je simulant, no. Prostě se to nějak takhle musí brát a... Jak to vnímá tvoje žena, která vlastně takhle bojuje už několik let a jak se s tomu přidal ty? No, tak ta jako si vůbec nepřipouští, že by něco mohlo být špatně, ani se mnou, ani s ní, což je jako prostě úplně neuvěřitelný držák, jako fakt jako... Tak sporťák, no, prostě, že ona dělala repre ve volejbale, než si dělala nějaký úraz nohou, pak s tím musela skončit, tak... Jako, fakt jako těžký si stěžovat, no. Jako nejde to. Takhle můžeš to zkusit, ale nepomáhá to. Nepomáhá to. Takže jako tam, když jsem se potom bavil s psycholožkou, říká, tak si musíte udělat nějaký hezký představ, nebo něco, jsem říkal, paní doktorko, já jsem si to udělal tak, že jsem si jako screensaver dal jako hroby z první světové války, abych viděl, že jsem na tom furt líp než ty kluci, že? Tak prostě tak, no. Mě teda překvapuje, já jsem o žádném takovém případu nikdy neslyšel. Je to docela dávný. A teďko mi řekneš, že teda na té neurologii v Motole už jsou lidi, kteří to mají a jsou na tom ještě hůř než ty. No. Tak pro mě to je velký překvapení. Já jsem myslel, že jsi opravdu jako... Rarita. No tak jako... Raritka jsem byl asi jako tím, že jsem přišel dřív, ale už jako nebyl jsem úplně první. To ne, to tam v tom Motole už jako s tím nějaký zkušenosti měli. Ale bylo nás jako prostě pár, jakože opravdu do 5 nebo prostě něco takového, 10 třeba v republice, nevím, jo. To mi přijde. No, já zrovna, když jsem tam jako byl po těch vyšetřeních, tak tam byla nějaká paní doktorka z České Budějovice, že tam taky někdo leží, jeden člověk, jo. Takže jako ono se to asi děje, ale začíná to být jakoby častější, jo. Nebo prostě furt je to, že jo, tak vyšetřujeme, že nás 10 milionů, i kdyby nás bylo 20, tak je to jako... procentuálně naprosto zanedbatelný číslo, že jo, ale jako když se to potká, tak se to potká, no. No, jako těch případů je několik, slyšel jsem o děti ochrnula, 2 rojčata ochrnula na půlku těla, a takovýhle jsou případy, jo, a to jedno je v pořádku, to druhý ne, jo, to druhý se z toho nedostalo zpátky, takže v každém případě já teda jsem pro očkujme se. Očkujeme jako se, jo, a pojďme to jednou. Kdo nechce, tak ať si to se mnou nevymění. Jako prostě, já nevím, co jiného na lopatky, no. Protože nechce si dostat do situace, jako seš ty, a nechoďme tak daleko. To, co nás teď potkalo, rok úplně všechno zavřený, že jo? Když pomeneme a to ještě jako potíže, upřímně, že? Řečeno, teď ten covid byl strašně hodný, jako. To je takový hodný virus, jako ve smyslu, jako zkuste zkombinovat 14-denní nedetekovatelnou inkubační dobu, potom s průběhem, jako má třeba ebola, že jo? No tak to by bylo bytu možná, volných, jo? Možná i proto bychom měli říct, pojďte se očkovat, abyste ta mutace něco takového nenešla dělat. Takže možná, jo, že to by bylo rozumný, no. Takže my jsme každopádně... To je to každýho věc. Každýho věc, ači každý dělá, co chce. Já sám za sebe, fakt to i za druhý, asi nejsme od toho, abychom někomu radili, nebo přikazovali, nebo prostě dělali chytrý, nicméně prostě ty jsi příklad toho, že ta nemoc dokáže být jako pekelně zákeřná a dokáže ten život obrátit úplně vzhůru nohama. A to teda, no. Minimálně teda velký obdiv za to, jak to zvládáte. Já jsem čekal takovou obavu, když jsme se měli, jestli nebude tady nějaký úplně zlomený člověk, který bude se třást, jako, ale připadáš mi jako velmi silný člověk, který už asi zažil hodně. Já budu přát, aby se s jednou postavil zpátky na nohy, jo. Co jinýho přát? No díky, jo. Tak to by bylo přát, jako já mám jedno větší přání, aby jsem se mohl opřít o svoji ženu, až se budu stavit na nohy, no. Abyste se postavili spolu. Aby jsme se postavili spolu, to by byla paráda. Každopádně vám v tom držíme palce a určitě nejenom my, ale určitě i vy. Takže... Tak díky, jo.
Takže jo, takže my každopádně děkujeme tobě, že jsi za tady tu zpověď, protože říkám, ten příběh byl pro nás neuvěřitelný a strašně silný. A myslím, že teď na tebe bude myslet spousta lidí, takže teď už to snad bude jenom k lepšímu a lépe. No, on si to člověk neuvědomuje, ale pak když jako jsme se o tom bavili právě s Kristýnou, tak jsem si tak jako říkal, no tak jestli už je to mediálně zajímavý, tak to už jsme opravdu váj. To uvidíme. To se všechno dozvíme časem. Nám nejde o tu medializaci, ale spíš o tom, aby se o tom vědělo. A nevíme, koho osloví tvůj příběh, kdo si ti ozve, kdo třeba pomůže tvojí ženě. No. Ten tvůj příběh je prostě velmi, velmi, velmi silný. Nebo váš příběh, protože to není jenom o tobě, je to o tvojí ženě. A je to i o tvojich dětech, jak jsi říkal, že kluci samozřejmě potřebují taky, jsou malí. No tak s klukem to děláme, prostě jediný, co já s nima můžu, tak prostě jsem koupil dvě knížky stejný a večer před spaním si čteme po telefonu. No. To je tak jako jediný, co člověk s nima může, když je zavřený v té nemocnici. To je tak, no. Jak říkáme, budeme věřit, protože nic jiného asi... Nic jiného teď tady nepomůže. Držíme palce, věříme. No a vám děkujeme, že jste nás sledovali. Díky. Mějte se hezky a držíme palce, ať je už jenom a jenom líp. Mějte se krásně, ahoj. Jo, ahoj. Ahoj.